OK, lidstvo, dneska máme speciální čas 19.30 hodin večer v pondělí 19. července 2021, protože zítra jsem pryč, tak si ty maršálovské věci a ty regresivní věci uděláme. Rovnou na začátku tohoto týdne, toto je epizoda 12 Game Marshala herního pořadu, soukromé produkce, neplaceného velkými korporáty, jako ti, kteří hry nehrají. Na rozdíl ode mě, který je hraje. A v skutku, dokonce hra, která má vyjít až za rok a půl, Company of Heroes 3, byla hrána na minulém streamu. Press F for Pajit, ten minomet, ho neměl nijak zranit a přesto se stalo. Tak jo, dneska si rozebereme několik věcí. Půjde o Company of Heroes 3, World War 3 a jejich návrat na herní scénu. Jistá hra Bleak Faith a samozřejmě Steam Deck. A to, že Mass Effect Remaster, to je legendární edice, má otevřené moduly. Takové rychlé shrnutí toho, co nás dneska čeká. A v prvé řadě, to, co jsme nepokrývali při streamu Company of Heroes, je samozřejmě announcement trailer a ty detaily, kterých si budeme moci všímat tam. Čili pojďme začít okamžitě. Company of Heroes 3, announcement trailer, který by měl být mimochodem, protože Sega má jisté zastoupení u svých overlordů v češtině. 4 minuty trailer, povíme si k tomu něco, budu ho zastavovat, začněmeš. Neřvěte, že tohleto není LH. Vojáci, zejména speciální síly, si dávali vlastní střenky na svoje 19, zejména na 1911 a na Smith & Wesson 38. Takže tohleto je LH. Jo, tady nebudou žádný keci typu Battlefieldu 5, že je všechno špatně. Tady je těch chyb minimum. Každopádně, tohle byly SSF Rangers. V podstatě Operation Torch Rangers. Americký komandos. Tohle mimochodem nesmíte. Když se skáče, moje autistická paragánská věc. Když už se vyskakuje, nezdržujte se v těch dveřích. Skáče se jeden za druhým, Jumpmaster vás vyhazuje jedno za druhým, žádný křižování, ale OK, seš křesťan, gratuluju. A 82. viděli jste mihnout tu nášivku, jak jsme včera řešili, že nevíme, který airborne to je. Je to správně, jak v Itálii byli, 82. výsadková. Překvapuje říkat, že něco ve hře správně v historii, co? A teď samozřejmě tajná agentka USA. No, ano, titulky i do italštiny, takže pokud jste video viděli v angličtině, je dobrý si zapnout titulky, protože je italština. A v 8 bude odhalení nový hry s Univerzum Clancy. OK, tady jedna věc. Konkrétně dvě věci tady k tomuhle tomu. Svastika je ve hře cenzurovaná úplně brutálně tímhle s tím fiktivním Balkenkreuzem, který samozřejmě na vlajce třetí říše, co je z červená vlajka s bílým polem, no. A můžete vidět, že tenhle ten generický 1939, bohužel, Wehrmacht boj má Eisenkreuz. A teďka všichni Verabus. Otázka pro vás, měli Němci tyhle ty M38 uniformy v Itálii? Já jsem Itálii totiž neštudoval moc. Samozřejmě, vím o Monte Cassino, vím o operaci Torch a těchto věcech, ale já myslím, že měli světlejší hadry v Itálii. Mimochodem jdou krásně rozeznat ty airborne proti těm komandos, jo, takže ano, byla tady snaha u uniformy, tohle je 43 para uniforma, já si jaký čísla přesně nepamatuju, ale baťůžek poznáte na první pohled, paráckej. Samozřejmě borci máme vyhrnutý rukávy, protože jsme fucking paratroopers. Herr Weber? Frau Russo, good morning. Sorry to keep you waiting. Kombinované síly u Monte Cassina a Anzia bojovali, jo, takže se nelekejte těch Britáků, kteří se tady náhodou zjevili se svýma number 4 Enfieldama, which is correct.
A tohle uniformu samozřejmě u Britů už pozdáváme, pattern 37. Webbing, jo, opasek, tamhle pro ně můžu šáhnout. Ano, zde přítomno. A ano. Dioptrické brýle byly součástí výstroje, pokud jste je museli nosit. Všichni si pamatujeme Legeta z Brothers in Arms. Lec to je to samý. A jsi ten britský gentleman s prstěm na špoušti. A všimněte si, kdyby to zmáčil, fakt vystřelí, kohout je natažený, attention to detail. Bohužel, kde jde tady trošičku utekli u toho Thompsonu, tenhle nevystřelí, ten není natáhnutý. Thompsony jsou open bolt zbraně, takže závěr musí být vzadu, aby to podalo a vystřelilo. Ano, budu do toho rejt. Od toho tady jste, ne? Ach, danke, das ist sehr nett von Ihnen. Kein Problem. Einen schönen Tag noch. Ty německé uniformy jsou strašně čistý a generický. Já si myslím, že v Itálii nosili jiný hadry. Nikdo do chatu nic nenapsal, tak nevím, no. Zaspamovaná komentářová sekce na YouTube už čeká. Hey Jungs, schaut was wir haben. Tohle je samozřejmě cinematic ukázka té bridging mechaniky, která do hry byla přidaná, kde můžete použít buď britský sapéry, nebo pěšáky. Někdo si koupil Take Control Bundle. Enjoy. Nebo americký riflemeny. Riflemeni prohodí granát a vyčistěj. Britský sapéry se s tím nesedou, profouknou barák plamenometem a jdou dovnitř. Mimochodem, když tak na to koukám, tohle je docela slušný připomínky bitev o čištění těch italských baráků z Day of Infamy. No. Tenhle ten moment. By z Mauseru vyhodila náboj, protože samozřejmě, když napáskujete Mauser, tak německý voják měl připraveno v komoře, protože neučilo se dávat tam pětiranej pásek a zatlačit, abyste to přehnuli, protože Mauser můžete samozřejmě komorovat 5 plus 1, jeden tamhle mám, že jo. Takže ne, kdyby tohle to natáhla, takhle hladký závěr u Mauseru není, sorry, tohle je pattern Enfieldu, jo. Takže tohle to prostě je strong female character, protože Mauser neklade žádný odpor. Oso, tohle je nejrychlejší Churchill na světě. Ale není to Battlefield 5 level Churchill, co si budeme povídat. Jinak, co mají Tomíci, kombinovaný s Američanama, Enfield, tamhle tu pušku nerozeznám. A tohle jsou 75 QF kanony na Churchillech. A mimochodem, tohle je role, taková pěkná věc, tohle je role, kterou Churchilli opravdu měli dělat. Před pěchotou, valice ulice má, pěchota kreje okna, všechno s tím spojený a oni řešejí čelo. To, řekněme, že tohle je LH. No. A se vzpomíná na ten trailer, kdy byl Churchill v Battlefieldech a byla to totální zvratka. Ale hej, tohle je Company of Heroes, tady se aspoň trošku snažej. A nemyslel si Grimlison Nemordor, ale železný pás Isengard. Jo, a Martin už to píše, německý uniform v Itálii byla směs jednotek připravených do Afriky a převelených z Ruska. To znamená, že se hodně nosili tropy. Já jsem to říkal, že měli tropy, a ne klasický Feldgrau. Jako se ne. Feldgrau se jmenuje tato šedá. Opel Blitzy, tradiční německý nákladňák, bez něj nemůže žádná druhá světová být. Samozřejmě Churchilli mají od všech zbraní, co tam mají u toho kostela, naprosto v péči. No kromě tyhle mají taky docela relativně v pejči, protože vyloženě mašírujou s to MG42 nenabitou dopředu. Oproti tě besám, co si sypou z těch Churchillů. Chad, tohle mi vypadá jak italský dobrovolník podle jeho jawliny. Komandolat, opět poznámka, ve hrách to snad nikdy neudělají pořádně, natáhni ten skurvený kohout ty 1911, jinak si nezastřílíš. Gigachat s Gigachat knírem. A jinak Thompson Boy. Tohle jsou prostě Sevovi Rangers. Thompson bazooka. Která je teda, jo, protitankový zbraně mají ve hře. Ne tady v traileru.
Němci jsou celkem konzistentní. No jsou konzistentní v tom, že jsou Feldgrau. Teďka Panzer 4 háčka. Když si nejsem jistý, jestli ve 43 už byli hotoví. Jo, měli by být. Ale to je jedno. Vidíte, přídavný pancéř, skirty, heavy boys. To nejlepší, když jste nemohli mít ty... No, co si bude povídat, je daleko lepší mít dvě panzerháčka než jeden tygr. Je, tady někdo zapomněl upsat v dělání titulkách timestamp. Britská Mills bomba, dali si práci s tím vymodelovat britský granát. To je skoro... Jo, ta pažba na MGčku je seříznutá, trošku koukám. Před týdnem jsem ho měl v ruce, takže vím, že je trošičku větší reálně. Ale hej, vymodelovali i Mills bombu pro blbej cinematic. Samozřejmě tohle by mělo být trošku víc násilnější, ale tohle ten trailer je PG friendly. Hele, z nejhorších zásahů, co jsem mu mohl povíst, ale myslím, že Churchill by měl jedno na tady na těch 152 mm plátu. Takže hej, you tried and failed. A tohle je samozřejmě prezentace toho, že odražený střely opravdu v té měře něco někdy mohli jste vidět včera na streamu. Jeho oficiální jméno je Summers, takže vypadá to, že to bude v příběhové kampaně charakter. Go! Tohleto není optika Mauseru, se obávám, tohleto je optika Mosina. Mauser má čárku. Jenom říkám. A jo, má to být Carl Zeiss ZF-31? Zielfernrer ZF je zkrátka pro optiku, ale nevím, jestli je ročník 31, ale to už je jedno. Jinak 98 karabinér. Jo, včerejší stream jsem nemazal, nestalo se tam nic dramatického. A pořád mám vypuštěný koho? Stále vypuštěný koho, toto mě triggeruje u těch 1911, tak aaa! Prostě... Vývojáři her nechápou dvě věci, open bolt zbraně a single action zbraně. ZF-42 to bylo, jo, o 10 let jsem se seknul, ne, 32 a 42. Sergeant Summers, F Company, send in the flames, now! Teď můžeme vidět, že tohle je asi operace Shingle podle toho pobřeží, ale nechci do toho, z toho dávat ruku do ohně. P-47, jeden s bombama a dva jenom na strafing, vypadá to. Všiml jsem si, že Britáci nemají žádný nášivky. Paras mají označení nomé 82, ale Britáci nevím, jestli jsou o Cold Stream Guard. To by mohly být teoreticky Cold Stream Guards, tohleto. Včera jsme si s nima užili. Jinak by to mohlo být samozřejmě Royal Anglians, anebo ty Essex Rifles? Těžko říct. Tenhle German guy má taky mustáš jako svíň. Tenhle zapomněl německý grooming standard evidentně. A nebo to je opět italský dobrovolník. Akorát je to samopálník a je vystrojený pro Mauser, ale to už fakt řežu do detailů. Třeba to sebral ze země a chtěl si zastřílet svoje full auto. Dá se gigachat kniru toho Britáka. Stránky a charakter zachrané nebohého spojence. Jo, Britáci nemají domovenky, takže nevím, co jsou zač. Red Devil, ty letadla, je to možné? Methinks jo. M1 mají divný popruhy, tohle para. A tohle to bude prostě novej kapitán Price, ale Američan. Jo, 4 Enfield, 4 Enfield. A dokonce... Ty frajeři vzadu mají starý manuál of arms chození se s puškama, což je super. Akorát ten chlapík, co dělal motion capture tady pro Summerse, to drží moderně tu pušku, čili hlavní k zemi. Dřív se učilo spíš hlavní nahoru. Jo, jak má ten frajer s Gerendem a ten s tím Enfieldem tady a se samopalem, o, takhle se dělalo. Nezapomeňte, že v minulosti se zbraně řešily úplně jinak. Často se střílelo jako od boku, jako od pasu.
sníženýho z ramena. A samozřejmě takzvaný chicken wing, kdy loket byl nahoře, což je stupidní, když si to vezmete. Ale hej, takový byl Manual of Arms a musel se doslova tvrdě fašisticky vyučovat. Každopádně, teaser na konci, na druhou kampaň, o Itálii víme. A za koho budeme hrát asi v Africe? Tobruk. Čechische Schweine, ven. Tady teda taky udělali čtyřky háčka, tady si úplně nejsem jistý, jestli by tam měli být. Tak a to je všechno. Žádný season pass, žádný super tricky, nic víc. Iron Armenians G.I. Hex si z toho zase ustřík, což je pro u něj normální, on si stříkne ze všeho. Company of Heroes jsme hráli, teď vidíte cinematic, takže co víme, že je revealnutý? Dva Theater of War, Afrika a Itálie. V Itálii konkrétně bitva o Monte Cassino a bitva o Tobruk v Africe. Že uvidíme. V Africe byly Max FK, tak ty neměli mít přidělený pacit. Ale pravděpodobně vzhledem k tomu, že to chtějí vydat až za rok a půl tu hru, tak ty FK budou dodělaný a tohle použili prostě ten model, jenom na ně hodili pískovku. Tak to vidím já. Jo, jako dočasný řešení, že ano, bude Rommel. Ano, bude líp. Na F2 se myslím ty přídavní pancíře nedávali. F2 měla dlouhý kanon, že jo, 75, 40, jo, 30, to je jedno. Bude Vojtek, ne, to už se stalo včera. Work in progress, jo, berte to, v Africe budou i 4Gčka. OK, tak to je poslední skok před háčkem a pak, jo, Jčko. Berte to jako work in progress, hra má vít a za rok a půl a splácela je docela pěkný, moc pěkný, jako z kinematografického hlediska, announcement trailer. Takže, ne, World in Conflict ještě ne, na companyofheroes.com, já to je World War 3, to máme o tom, se ještě můžeme podívat samozřejmě na skryté, Company of Heroes 3, tohle to je ten trailer, ale můžeme se podívat na screenshoty, co můžeme vidět, Churchill Black Prince dvakrát, spousta britských boys, no opět to letiště, který jsme hráli včera, akorát trošičku z jinýho setupu, z jiný verze, že jo. M2 plamenomet, M3 Grisgany, inženýry poznáte. Jo, tyhle ty mají trošičku rantlovanější helmy, to si asi chtěl pozornit. Landing, někde v Itálii, sure. Tohle možná i Monte Cassino. Ne, tohle není Monte Cassino, to je blbost. To je... Mimochodem, kořistní jednotky, všimněte si, že ty SDKZK, konkrétně tady Virbel a tady 221 mají americký jezdy, takže a Tiger, somehow Tiger, že budete moct mít kořistní taktickou mapu, jsme si říkali, že hra bude mít v kampani. Ano, dostanete free přístup ke hře k Alfie, která končí za týden, když se zaregistrujete na Sega filech a na Company of Heroes. Tady na Steamu se k tomu dá proklikat. To je asi to nejdůležitější, tu alfa verzi si můžete zahrát, když správně vyplníte jejich shit, který je odkazovaný na Steamu u nich. Jo, jinak co jsem říkal, že by fakt jako v Itálii nemělo být, jsou Alamo Scouts, to byly armádní speciální Pathfinderi v Pacifiku. Tohle kamufláž, který se říká Alamo Scouts, kamo. Evropě ne. Snažil jsem se najít nějaký důkazy, ale v Evropě měli trošičku jinou kamufláž Pathfinderi, měli takový tahy štětcem dlouhý. Tuhle tu strakatici, chameleonskou, ne. Bohužel, tohle je historicky velmi špatně. Jinak Springfield A1, ne A4, čili dlouhý skoupy. Tohle to, sure. To bylo dostupný a bylo to deploynutý, takže. Ještě bychom měli mít někde schovaný gameplay. Přímo na jejich stránkách. Ba. Sice tady. Je to age restricted. Jo, tady už trhají. No prdele. Ne, nebudu se přihlašovat jako Task Force Runner. Dejte mi vteřinku. Já s tou otevřu. Je to věkem omezené video, protože tam lítají ročičky a nožičky. A myslím, že pro vás budu mít i českou verzi. Jasně, že budu. Máme všechno bude. Na nás musíte volet. Já musím opravit zdravotníky, aby nekolaborovali proti ženistům. Jenže armády se vždycky nesnášejí. Samozřejmě. Work in progress. Já tohle se mimochodem musím opakovat tisíckrát, protože včera v plebchatu byly
a bohužel subscriber chatu, Plebchat byl lipnutý, ale že jo, redeeming, byly keci o tom, jak co vypadá, hlavně o ikonkách a o ujíčku, do prdele, to je věc, kterou děláte naposled, to je kosmetika. Mimochodem, jestli vám to, ta hudba připomíná něco, tak je to hodně zhollywoodizovaný téma z Medal of Honor, Medal of Honor, European Assault, hlavní téma. Jo, je tam trošičku až příliš copyright jako podobný harmonie z toho hlavního tématu. It was 1944. Our orders were to liberate the Italian city of Gita. Taking the beach was our first objective. Shells were raining down on us as we rushed toward the German fortifications. Mimochodem, už ty hratelné verze hra vypadá trošičku líp, protože ty animace jsou trošičku rychlejší, trasírky jsou rychlejší, nevypadá to takhle zpomaleně, jo? Reálná hra, jakou jsme mohli hrát včera. A můžeme German hrát dneska. Bunkers were overlooking the entire beach. And once we were in range, we hit them from both sides. Once the first bunker collapsed, the defense opened up. After securing the beach, we were told to take a nearby Flak 88. Blowing up the artillery was the only way we could hold our position. Jinak tohle je tradiční kombinový Heroes gameplay, tady k tomu moc jako dodávat nebudu. Takže já. We accomplished our mission, but not without losses. In this long day, mohli jste si všimnout, že ty komando stahají zbraně od Johnsona. Johnson Rifle a Johnson Light Machine Gun. Begun. Který jsem teda viděl spíš v Pacifiku, ale v Evropě byli. Ve velmi omezených počtech, ale tak oni jsou velmi omezená početně jednotka, takže makes sense. While we led the main front, they dropped in paratroopers to stop any German... Tohle by měly být Fallschirmjäger, a no they're not. Enforcements. They never saw them coming. Ale ty naši jsou vaši nějaké. A tohleto už bych řekl, že jsou správné uniformy pro Itálii, italskou frontu. Akorát teda ten šturm, u těch šturmgevérů si těžce nejsem jistý. Maschinen karabin bych pochopil, ale šturmgevéry v 43. roce spíš ne. Ale opět, work in progress, rok a půl. Tohle všechno jim musíme říct, aby to upravili a dali jim třeba MP41, jo, které vypadají trošičku jinak. Granatwerfer, kroč. Covering fire! They got that target! Caught in the open. They never stood a chance. The outskirts of the city are now ours. Samozřejmě, co musím zopakovat pro fanoušky jedničkových Company of Heroes, ano, máte celou zónu pro stavení základny s budovama tam, kde chcete. Nemusíte mít v základně inženýry, ty, co staví základnu, sedějí v hlavním štábu, což je hlavní budova. A vždycky, když jdete něco stavit, tak prostě vyběhnou a začnou stavit. Takže to se to staví vlastně skoro jako Command and Conquer s tím, že se to nepostaví hned, ale jdou na místo a staví to. We set up a forward base, urgently building a triage center for the wounded. We rallied together and prepared for the final assault. We made our way toward the city square. They were expecting us, but we were one step ahead of them. To je ten breaching zase. Even with the help from the British, we knew this was going to be an uphill fight. German troops. Ano, zrval tam ten nasranej Scott zase. Troops were gathered in the main square. We didn't expect. Ne, stavění není jako CAC Generals, tam si musel používat jednotky buldozéry, jo, nebo stavitele, který si mohl posouvat po mapě. V Company of Heroes stojí u hlavního štábu a nejsou vybratelný. Vyloženě fungují jako, co řeknu blbě, pomocná animace, abyste věděli, že se něco děje v základně. Under heavy fire, buildings collapsing around us, and for a while, they had the upper hand, but we kept on. Jinak zbraně vypadají v pořádku, co se západu západu, Němci jsou na západ, co se spojenců týče, Gerendy, karabiny, M1, Thompsony, Greasegunny, Enfieldy, Brenny, jo. Pushing. Samozřejmě
Jestli jdou ty builderi zabít? Nevím, nebyla příležitost včera. A vidím Nazhorn v tom prachu vpravo, to je Nazhorn, takže Němčouři budou mít Nazhorn, ten nebyl vidět. A další velký kanon, který mě může srát. Jo, je to Nazhorn. Pogrš. We managed to hold the position long enough. Tak ten už tomu Churchillovi zatopí, B-25 jako air support, že? Nazhorn Delenda Est. City was ours, but our fight in Italy had only just begun. Nebyl Warfrey, Crusader AA. Crusader AA jsem včera měl, ale nestihl jsem ho postavit. A je tam i Oerlikon verze. Tam je vlastně Bofors verze, sorry, kecám. Vlastně měla by být jak Oerlikon, tak Bofors verze ve hře. Nejsem si ale úplně jistý. Sherman jedničkový, měl jsem, taky jsem nestihl včera postavit, byl toho hodně, ok, na jeden stream. A hlavně Monte Crescino, vzadu můžete vidět Calliope dvakrát. Tady máme Chaffee a jedničkový Sherman. I like what I see. No a jestli vás zajímá víc tady z Kohoutů, tak samozřejmě to je věc, která je na záznamu na Twitchi pro subscribe dostupná a záznam vypustím sometime in the future, musíme ho nechat prověřit. Automaticky dostal zelený dolar, což se trošičku divím, ale co se týče momentálního stavu Company of Heroes 3, tak z toho, co jsem nahrál, mimochodem tady je zrcadlený Brit s Enfieldem trojkovým. Ano, pořád byly dostupný, zejména v africké kampani, tak jsem zvědavý, jestli budou. Jsou na té nejlepší cestě to udělat fakt dobrý. Když jsem to říkal Bobimu, Sevovi, Fixovi, ostatním, kombinujete to nejlepší z jedničky a to nejlepší ze dvojky. A z toho můžete mít fakt dobrý špíl, takže je to většinově jednička, ne dvojka. Momentálně hratelné frakce jsou dvě. V té alfa verzi, kterou můžete hrát, a to sice Britové, Američani. S tím, že Britové mají Indii dostupnou, jako Pajita, Royal Indian Artillery. A Američani mají speciály, airborny a to máme asi dva prapory, že jo, dostupný teďka v té alfě. Britové mají Royal Armor a Royal Indian, tak. Já z toho mám hodně dobrý pocit a říkají, ještě chtějí rok a půl na dodělání, takže na začátku roku 2023 možná něco uvidíme, jakože finálku. Na kampaň se těším, ta dynamická mapa, která je tam týzovaná, se hraje nic moc myšleno, je to takové, no, hodně nepřesný klikání a je tam hodně zdržování a příliš málokrát se dostáváte do real-timeových bitev, kvůli kterým si Company of Heroes pořizujete, ale ve hře bude multiplayer, skill mission, tohleto. A já doufám, že bude oznámeno, že třeba právě ta taktická mapa v koopu Brit-Američan, Němec-Ital, se bude moct hrát a to kdyby šlo, no, tak by to bylo potenciálně lepší než Steel Division. Steel Division teďka kraluje se svým generálním režimem a chystáme se s Bobem do toho zaplout v nějaký blížší době. Ten Army General v tom je hodně dobrý. Ale tohle, když se poladí ta strategická mapa, ta tahovka, tak tohle může být hra na mnoho let dopředu. Ale zapomeňte, Company of Heroes 2 ještě asi před měsíc, ne, v březnu dostala velký patch balanční. Takže, jo, Dorian má pravdu, s RTSkem mají zkušenost. Že jo, Dawn of War 3, chup. Ne, Dawn of War 1, Dawn of War 2 a Company of Heroes 1 a 2 jim dalo zkušenosti, když dvojka se mně nikdy nelíbila, to víte moc dobře z mý recenze, proto je pohoda.cz, jo. Ale jednička, namodovaná, dvojka se modovat už moc nešla, nepočítám, že Sega dovolí modifikovat trojku. Všeho všudy, ale Hodně dobrý pocit z té Company of Heroes 3. Doufám, že to zavedou k úspěšnému závěru. Kdyby kampaňová mapa byla samozřejmě modovatelná pro custom kampaně, byla by to bomba. A třeba to umožní, protože vy nebudete měnit geometrii té mapy, toho El Alameinu, toho Tobruku nebo ty Itálie. Budete mít třeba holou mapu, nadefinujete, kde jsou osady, kdo bude mít jaký jednotky, kdo za koho bude hrát. A Avanti. Takhle bych to bral.
A chci si to vyzkoušet samozřejmě za druhou stranu. Italové mimochodem ještě nejsou potvrzený, což mě lehce děsí. Ale vzhledem k tomu, že teatry vybrané jsou Afrika a Itálie, což jsou dvě místa, kde byly Italové. Já myslím, že jako Němci musí být všude, bude oznámená Itálie. El fascisto italiano. Uvidíme. Každopádně, Company of Heroes 3. Všechen feedback, co můžete. Je tam pár politických sračovin, jako u Američanů, že se náhodně může generovat africký voják. Ne, to není historicky přesný, pokud byl africký voják, tak byl s ostatníma v segregovaný jednotce. A jestli chcete opravdu diverzitu, přidejte Američanům mít možnost Cobras Fumantes, neboli Smoking Snakes, což byly brazilské expediční jednotky, kde bylo asi 5 rozdílných barev kůže v těch expedičních jednotkách a bojovali na straně spojenců. Jinak samozřejmě Gurkové tam jsou Apačíti, takže Britové jako Commonwealth tam samozřejmě svoje koloniální jednotky mají. Takže jo. Dáme si loka a jdeme na World War 3. Join me. Tak. Tadá. World War 3 se 14. července vrátil mezi internety. Asi si pamatujete, tohle jsme streamovalo, dělal jsem na to customizační videa, ta hra měla úžasnou customizaci, ale selhala. Lidi to přestali hrát, byla brutálně zabugovaná, servery nešly a bylo vidět, že je to hodně early. A teď, v době, kdy byl oznámený pravděpodobně velmi špatný Battlefield 2040, já už jsem zapomněl konce, jak se jmenuje, se ho pokusí vyzvat opět World War 3, což je, no řekněme, že to je mamutí úkol, protože fanbojové Battlefieldu nikdy nespí a neopomínají, mám v komentáři nadávat, jak jejich hra bude nejlepší na světě, nicméně. Tuhle hru jsme hráli mnoho hodin a víme, co na ní bylo špatně a co na ní bylo sakra dobře. Pojďme se podívat na pětiminutový trailer, jak Farm 51 polští vývojáři, nyní pod MyCom, ty samý, co vlastně Armored Warfare třeba, postoupili s jejich třetí světovou válkou. My Games je to teda, ale já říkám MyCom. Jsou to Rusové. War is on the horizon. World War 3 is now in full. A kdyby někdo totálně nevěděl, ano, je to Battlefield style hra. Ale je toho tam mnohem víc. Development at the Farm 51 and the team is working hard to bring you an unparalleled online. Jo, a ten hlas mi připomíná Microsoft sama. Takže jo, bude to trošku otravný poslouchat, ale vydržte to, ta hra nabízí zajímavé věci. Multiplayer first person shooter experience. Today, we wanted to show you how the game is shaping up by revealing some of the new features and changes we've been working on, with many inspired by feedback from our players. A massive global conflict. Všechny tyhle mapy, co mimochodem vidíte, už byly hratelné v té verzi, kterou máme, jo, takže hlavně klid. Tohle nevypadá novinky, ale Smolensk, nebo kde to bylo, dostal textury konečně. It is at the heart of the World War 3 experience, with battles taking place in major cities across the world. We've optimized many of these maps to enhance your multiplayer experience, improving navigation, select areas, and making them more interesting battlegrounds. And despite the changes, we've stayed true to the real-world geography of these cities. Tak, tohle je hodně důležitý. Víte, že ve verzi toho World War 3, co jsme hráli, zbraně měly strašný zvuky, strašný animace a nefílovalo to dobře, když jste po sobě stříleli. I když teda ten hit register tam byl docela silný. Sometimes a bullet is all that stands between you and victory. As part of our mission to improve the general feel of firing weapons in World War 3, we've altered and improved gunplay and certain player animations. Rukavice od Mechanixu, jste si asi všimli. Všechno ve hře má svoji pravou značku. Haha, Battlefield. Your weapon recoils, when throwing grenades, moving, using gadgets, and so much more. Also, weapon scopes have undergone a big revamp to meet modern military standards. Soldiers,
One of our goals with World War 3 is to offer realistic simulations. Tady bych ho zastavil, ne, opravdu ne, není to realistická simulace a ta hra v podstatě nesimuluje nic realistického, jo, nemá to reálnou fyziku, reálnou balistiku. Tady se uštípli hodně v tom traileru, je to arkáda jak prase. With an altogether enjoyable experience. We call this playable realism. A hratelný realismus není nic jiného než autentický zážitek, čili to, co je na obrazovce, je do jisté míry uvěřitelný. Gameplay features that enhance believability and immersion without hindering the fun, thrilling gameplay. As you can see, there are a lot of things you can look for. Yay. Quick scoping. My favorite. Forward to. Adapting your tactics to match your enemy on the battlefield is critical to success. Teďka, ta customizace bude kompletně předělaná, ale normálně ve hře bude ta měna a zlatá měna, of course. A budete si opět stavět svoje loadouty tak, jak se vám zachce, takže tady pojedu hodně pomalu, abyste viděli, co všechno tam je. PPčko, vítěz je ta zbraň nahoře, co nevidíte přes moji hlavu, a dole je RPG 7, jako sekundary. Čili tady máme samopalníka s raketometem, raketáka prostě. Backpack feature lets you change and tweak. A ano, budeme mít Crisis Modification System, který samozřejmě vykrádá Battlefield 2042. A tady ve World War 3 si řekli, že OK, tak to dáme sem taky. Vy si ty věci budete moci ale naházet do baťohu a nesmíte překročit samozřejmě kapacitu svého baťohu. A vaše váha zase bude ovlivňovat vaši mobilitu. Buď budete chunky boy nebo fast boy. Take your loadout on the fly, letting you switch up your strategy even in the heart of battle. Whether you need a better scope for long distance reconnaissance. Tohle zní dobře, ale musí se to balančně vyřešit tak, aby nebyl sniper ten nejlepší kulometák, jestli mi rozumíte. A silencer to take out stragglers quietly, or an underslung shotgun for close combat. Your backpack is an invaluable addition to your combat gear. An improved movement system was a hot request from our community and tester. Teďka zase hrábli do Modern Warfare. Hera Foregrip. Ty byly vždycky zajímavý pro mě, ty hra Arms Grip. Měl jsem je už i v původní verzi hry, to není adice. Teďka hrábli do Modern Warfare, Warfare 2019 a přidali jsem ten double sprint, neboli prostě actual sprint. Jo? Čili máte klus, běh a sprint. And we're thrilled to reveal it for the first time. A přelízání a vaulting už ve hře byl, ale je asi teďka optimalizovanější. When you're weaving your way through gunfights. A ten prone positioning při zakopávání tady bude přidaný. Ale ten taky ve hře byl, protože si pamatuju, že se mi povedlo spadnout ze schodů vůbec v prvním streamu. Moje postava dostala zásah a spadla ze schodů na prdel. To se mi žádný jiný hře nestalo. Doteďka si to pamatuju, kdo byl na tom streamu, taky pamatuje. In the middle of massive cities, you need to be quick. Co ovšem nevítám ani trošku je slajdování. Ne, ne, vývojáři všech zemí, vylište si prdel. Ne, žádná armáda tohle nepoužívá. Tohle je věc, kterou jste okoukali z paintballových mačů, kdy v těch svých spandexových rádoby dresech kloužou po tom skurveném hřišti. Ne. Nákoleňáky jsou dělaný z tuhýho materiálu, který je protiskluzovej. Jestli se tohle pokusíte udělat, tak místo toho, abyste slidovali po tom kolenu, hodíte držku. It does not work. And adaptable. Stay on your toes with these traversal features. Nesnáším slidování ve hrách. Kravina. You have a range of vehicles at your disposal in World War 3. They can be used to help you get around or fight back against the enemy. We've been working on new effects, collision. Jo, to kdyby někdo neznal tuhle hru, tak už tohle už bylo už PL1? Tohle bylo už, nebo to je Marder, ne, PL1 možná, novější verze. Tohle bylo už v původní hře.
Tanky mají všechny optiky zpracované realisticky a když jste precizní střelec, tak můžete střelcovi nebo velitelovi, což by je hráč, on může přesedat, vyřadit optiku, takže bude muset přejít k periskopu. To jde rozstřelit, šlo to dřív, bude to i teď. Models and stability when operating a vehicle, offering a much smoother driving experience. Additional... Jinak jako tank on tank combat byl sakra zábavný, mnohem zábavnější než v Battlefieldu, ale byl raritní, hra je primárně pěchotní, těch vozidel tam tolik není. Vehicle features are under development and... A vrtulníky tam nebyly vůbec, teď je tam teprve hodlávají přidat. ...will be revealed in the near future. Což je fajn, vrtulníky jsou awesome. There's a well... A teďka ty customizace. To bylo jednoznačně největší bomba na World War 3, co jste si tam mohli všechno naházet ze skutečných kusů gearu, takže teďka vidíte amerického vojáka s německou helmou KSK, jakože komando speciál krafte, ale taky GSG-9 používá tyhle ty balistické helmy. Hlava, John. Jo? Ta customizace byla úplná bomba, akorát jsem si neodemkl nic, protože ve hře to stálo všechno hodně, ne reálných peněz, ale grindu. Což je fajn, mimochodem, ano, World War 3 v té původní verzi, která je aktuální, měla samozřejmě progression systém, ale ten nejlepší, co může být, to znamená, vy chcete tuhle konkrétní zbraň a tuhle konkrétní uniformu, ne, my vám to levelem nezakážem, vydělejte si na to a kupte si to hned. To má být v každý AAA střílečce, jo? Protože nesnáším, cože tobě se líbí Tavor 21, dobrý, level 63. Fuck off, říkám já. Ne. Mně se líbí Tavor 21, tady, OK, 20 000 kreditů je tvůj. Takhle se má dělat progression, když chcete odemykat věci ve hře. Dávejte to do expu, třeba která dává prestiž hráčovi a ukazuje na hráči, kolik do té hry naházel času. Ale dejte mu do kapsy paďošky hraný, jo, Silver Lions, haha, Gaijin. A za ty ať si kupuje svůj equip. Takže každý hráč logicky, že jo, ve World War 3 nejdřív koupil funkční věci. Teda ono i kamufláž je ve hře funkční, jo, ale tady spotting systém. Čili dal to do zbraní a gadgetů, po případě do vozidel, a pak si kupovali hadry na sebe. Pak je tady Insurgency, kde je všechno totální grind. Teda ne, tam máte odemknutý všechny zbraně, ale veškerá customizace je totálně brutální grind. Options in. Jo, rukavice myslím tenkrát nešly, takže tady tu máme Mechanixy, SOG Tactical, Bundeswehr Oregon, Helikon, reprezent! Hra je Polska, samozřejmě, že tady budou věci od Helikonu. Jochen, od Helikonu jsou většina věcí absolutně awesome, takže... Of course. World War 3 to... Každopádně, jestli tady bude někdo pobíhat, vypadat takhle, tak prioritní cíl, protože... Americký voják s německou zásahovou přilbou... Třepinovkou polskou a starýma M85, ne. Help kid out your character. Guns. Samozřejmě VDV z neba, privět. Tuhle stůzeč jste mimochodem ukradli z Call of Duty, ale nestejte se. Call of Duty si nezaslouží žádný respekt. Accessories. A ano, Bundeswehr RPG 7. Gadgets. Jo, a jsem zvědavý, jak chtějí předělat ten armor systém, protože hra simuluje sapy pláty, to znamená, headshot byl instakill, helmu jste přežili, ramena bylo zranění, tady do sapy plátu to bylo zastavení, buď úplný zastavení nebo částeční zastavení zásahu a koule a nohy bylo ouch, takže escape from Tarkov vibes. A samozřejmě killstreaky, teda bodový strajky, jednou za čas můžete použít podle toho, jak vám jde hra. And vehicles. Change your loadouts however you like. Jo, to bylo ve hře, plná customizace tanků, autáků, zbraní. Nejlepší ve své branži, nebál bych se říct, co se týče onlineové střílečky, bezkonkurenční. U zbraní samozřejmě minus Tarkov, ale Tarkov je úplně jiný styl hry, takže co se týče střílečky s respawnama, nejlepší bylo, a evidentně i bude, World War 3. And make it personal. The possibility... Snažím se zachytit nějaký kvér, který je jako nějaký vyloženě unikátní. Colt AR-15, jo, tady, z nějakého důvodu tady ještě mají ty starý nápisy, takže tam mají zkomolený jména zbrojovek, takže tohle je Volt KR-15.
A vím, že HKčko bylo Keckler and Koch, místo Heckler and Koch. Doufám, že to zase vrátí k licencím, protože označení zbraní je správně. M4 Modular Weapon System, M16A5. Což je hustý, protože M16A5, nebo to je A6, je vráží 6.8 SPC. To je A5 by byla v 6.5 Grendelu, asi teďka nejsem jistý. Počkej, ne tady, to je 5.56, 45, tak nic. Tak to nevím, co je M16A5 tím pádem. Ale M16A6 je v 6.8, prototypová M16 a M4 tím pádem, M4A6. Nearly. To máme. Type, ty vole, japonská typ 89, jo? Taky hustý. Jo, jako jména firem tady mají Hova typ 89. Endless. Tohle třeba ne. A samozřejmě polský MSBS, jejich aktuální polský ACR, jak tomu říkáme. Taky oficiální název zbraně, jo, takže texturový práce ještě musíme udělat. Nový ujíčko. Bude potřeba, takový to minulý bylo. Ech. Finally, we've been... Teď to vypadá víc slick. Je to třetí světová, takže digitální vzhled. Pořádku. Redesigning elements of the UI. Ano, BMPT Terminator jste si mohli postavit. Vidíte, že dole je napsáno T-72. Takže není vozidlo jako BMPT Terminator jako takový, ale vy musíte vzít T-72, urvat jí věž tankovou a narvat jí tam právě tuto kanonovou stanici s raketama. A voilà, vyrobili jste BMPT. Takhle hluboká customizace i těch vozidel tady právě je. A můžete přepínat na té tříštivý, průbojný a kulomet. A na rakety přepínáte somehow, nějak to bylo. Nějak to šlo. One hit hack, to někdo píše v chatu. Better clarity and to provide you with more information. Jinak, tyhle si záznamy mochodem jsou z closed testů od hráčů, co nahrávali gameplay a oni ho použili v tomhle tom traileru. MSBSB, to vypadá skoro jako desertech. Ragan, to je myslím polská pistole, ale nevím, kdo ji pře... Jo, ty co dělali Beryl, jak oni se jmenujou. Ty vole, Beryl vyrábí, polská zbrojovka, ne. Dobrý okno mám. Ty vole, já to mám na jazyku. Beryl je od... MSBS je od... Join me. Radom. Dobrý, vyprdnul jsem to, Radom. Proto Ragan, že jo, Radom je zbrojovka. Ono se civilně hrozně blbě schání, ale prej nějaký Radom AKčka v 5.56 jsou dostupný. Being removed and navigation and loadout viewing being a much smoother experience. Vypadá to líp, co si budem povědat. 3D heads up display, ovládání deploymentu, co si to posílá? Nějaký samohybný, to je rosomák samohybnej. In-game heads up display has been heavily... Jo, tohle je mimochodem spotting ve stylu Enlisted, že to říkám, kdy ukážete na místo a myslíte, tamhle je asi nepřítel, ne že tohle přesně, tenhle ten čtvereček označuje nepřítele. Protože exaktní spotting je gay a battlefieldský. So you can master the battlefield with even more details at your disposal. Jej, na tohle se těším, jak na to budu chcípat. Hellfire Airstrike. Take advantage of new information layers, include... A ano, velitelská růžice, thank you. Ta už ve hře ale byla, ale horší. Minimap for better navigation and enemy spotting. With a reworked deployment system, you can stay in the action and maintain tactical control when you're taken out. Make sure you... Co bych když už tohle to říkají, co bych vítal je Commander. Battlefieldu na něj totálně serou, úplně zapomněli na nějakou takovouhle funkci. Já bych rád, aby jeden z hráčů přítomných na bojišti seděl někde mimo bojovou zónu a velel tomu. To je cool role. Naposled byla Battlefield 4 a byla udělána špatně, protože v momentě, co se nepřipojil k vašemu týmu, tak jste nahraný, protože jste se museli odpojit a připojit, abyste se stali komandrem. Ne, to musí být fyzická postava. You spawn in the right place at the right moment. And speaking of being taken out, we've added a kill cam. Learn. Jo, přidali kill cam. To bude hodně zajímavý koukat na některé ty existence, co to hrajou. Your mistakes and use this wisdom to strike back. K21. To je snad korejský nebo teď si myslím japonský transporter, ty vole. Hodně zajímavý kousky tam jsou.
that's all for now. We can't wait for you to get your hands on all this amazing content. In the meantime, keep an eye out on the official... A ano, musí dát Jihad Boogie do videa, protože fuck you Battlefield, asi je to joke. World War 3 website for the late... Zarazí to puškou zemi. Ano, Melee Combat je tam, že žádný stupidní tasaní nožů, ale prostě... Zbít je. This news and updates. Thanks for watching. Fallout. Takže jo, World War 3, pojďme rychle skočit na jejich hlavní stránky, kde od vypuštění toho traileru před týdnem v podstatě nevypustili nic, takže víme, že 12. dubna byly poslední zprávy, takže se na pár měsíců odmlčili a prej hledáme testry a ty testři právě natočili obsah do tohle z toho traileru. A já doufám, a to je první krok na cestě za zklamáním, že se jim to povede, protože potřebujeme Battlefield hru, která není pro děti. Řeknu to naplno. Já mám kus už koupený, takže předpokládám, že nebudu muset platit novou hru. A ano, ve hře je SCAR, dokonce to byla moje primární zbraň, než hra samotná skončila ve své první fázi, takže jestli se v tam nadálo, že tam nejde dát ta klasická Akbut pažba, myslím, že teďka už bude. Takže jo, žádný další informace nevypluly, čekám, že tenhle celý rok se dozvíme ještě něco, možná i hratelná verze bude dostupná a pak už jenom sledovat vývoj. Doufám, že jako my old school hráči původní verze dostaneme nějaké dobrutky navíc, jako třeba peněžky, abych si mohl koupit ten SCAR znova, protože určitě bude resetnutý progres, logicky, protože je to celý kompletně předělaný. Nemělo by to být free náhodou, někdo to někde říkal, když to je pod my.com, ale já bych radši, aby to bylo placený. Tím pádem, jestli to bude free to play, já jako platící hráč, který si koupil krabicovku. Pane, račte platit! OK. A v zemi traileru ještě zůstaneme. Teďka pro vás mám další. A je to tak pevně to má být free to play. God help us all. Ale jestli to natrhne prdel Enlisted, budu jedině rád. Teď tu máme další, protože je to takový self-indulgent můj. Další Souls hru, Bleak Faith, která je... bude to vertical slice tenhle gameplay, čili to samý, když prezentovali Aliens Colonial Marines a nakonec to nevypadalo vůbec tak, jako vám předvádě, ale... pojďme se podívat na tuto Souls hru v 9-minutovém traileru. Development demo. Taková 40k style grimdark fantasy Souls hra thing. What you think? Je to dostatečně grimdark. Jo, chodem asi první Souls hra, kde jde plavat a není to Sekiro. Tadleta verze mimochodem... Jo. V podstatě pár dní stará. První příšerka speciálně pro Fixa, aby jsme odradili Fixoviče. Doufám, že hra nebude trpět tím syndromem, máme jenom jednu barevnou paletu. Ahoj Gears of War. No to teď, tudy to nejde, víte, je na nadechnutí, tak mazej zase dolů. No ano. Dokonal asi, jelikož to jsou kanály, tak hej Sivy. Tak, give us some combat. Zase nic, to je ale smůla. Ano, musím říct, že pro prezentaci své nové hry si nevybrali nejatraktivnější gameplay, takže se to musí velmi rychle napravit. Ale hej, dáme jim prostor, aby nás ochromili a přesvědčili nás, aby jsme tenhle ten titul sledovali. Hádej co, zas... A ne, žebrík. Konečně. No ano, máte tady Assassin's Creed style. Parkour! Tohle je asi jediný moment, kdy si člověk vzpomene na Assassin's Creed, protože ta hračka je dozabitá do hoven.
Lezem. Snake Eater za chvilku začne hrát, jestli nepolezeš rychlejc. Welcome to the world. 10 demo secretů zbývá. Jestli pak to má hratelný demo. Ezio Auditore della Sewer. Ano, to už jsme viděli. Máte parkour. A co takhle kombat? Před příšerou si utek, ty schrabé? Pojď ukázat nějaký kombat! Kde jsou ty orkové? Kde jsou ty ranidi? Sekiro Stealth System, ano. A ty máme kombat! Ty vole, mu se bral za půlku HPček, koukej, ten damage nepřátel nebude úplně má. Au, blink. Target system zdar, jsou s puntíkem and you're gonna die. Helej, pojď. What ring you got, bitch? Kurva, oni umějí blink taky, aj dík! Ale může říct, že ten hráč dává docela malý damage, na to, že to vypadá na regulární nepřátele. Ale jak je to klasický stamina management, tam kde mám hlavu, tak je stamina bar a HP bar totožnej z Dark Souls. Vždycky mimo kombat celý ujíčko zmizí, což si samozřejmě Souls můžete taky zapnout. Chlapi, jdeme z noční. A chce to trošičku větší impact za těma útokama, ale hej, je to development demo. Ano, bojuje s rozcestníkem. Ukažte svoji post a pozbráně. Mám značku, ne, jaj. Viděl tě, tvůj stealth není silný. Kurva, jeho kung fu, jo. Chodem, oni ten rozcestník mají taky jako to zbraň. Řekni mi, že to je standardizovaný design. Tak toho už nevylutuješ. Tak, pojďme s tím trošičku pohnout, protože se děje bugger all. Zatím to má strašně nudnou barevnou paletu. Zase rozcestník. Bojový rozcestník. Level design může být zajímavý, protože tohle to vypadá jako nějaký polorozpadlej a zarostlý Hive World z 40k. Inspirace je z ráma. Aby se říct, že hraje na cestě. A bude boss fight, tak jsem zvědavý. Dívá se boss. Toto není boss arena, každá hra ever. Silicon Vis... Jak se dragon? A pozor, ability! Show me your ability! Tails right. Uzavíráme sásky, poraží silikonovýho draka nebo zdechne jako dětka casual. Kolik si zdal bodů do dexterity? Mirror damage. Může vrátit ne? Takový damage, ale to je úplně cool. Smol! Je to na skrypte tvým, jo? Už má jenom jednu Estus flašku. Smol! Dává to damage bossovi, když zabijí Smol? Ne. Okay.
už přistání, no proto. Pliač, Deathswipe! You have been forsaken, comrade! No navýšili si to úplně dávat nebudu, ale má to být ještě letos, jo. Chlapci, tak to máte, ale to ještě tohle ne, to máte ale málo času. Ano, není tam moc feedbacku, když zastanete nepřátelé, ano, velký problém. Chlapci, to nestíháte, Archangel Studios, je to vaše první hra. Pojďme na pár screenshotů. Je hezký mít opravdu ostrý textury a nějakou vizi, dobrý, je tam i zeleň, není to jenom celý hnědý. Tohle mi připomíná Hellgate London, jakože hodně. Tohle je pěkný, ok, I'll take it. Každopádně, velký koule na první hru. Rada pro začínající game designery. Vaše první hra by neměla být open world. Je, to si zaděláváte na průser. No. Dobře tedy. Je to post-apo. To retrofuturistická hra. Budiš. Ale ke mně to nějak extra jako nepromlouvá. A to mám souzhry zatraceně rád. Dobře. Máte rolling systém. Máte player ability, což je vítaný, to nedělá moc Souls her. Nějaký blink tam je, design nepřátel zatím vypadal strašně, i ten boss nevypadal nic extra, silikonový drak, hale fucking luja. No, zbývají vám 4 měsíce, ani ne? Good bloody luck. Odložit. Okamžitě odložte aspoň o rok. This is not ready. Tohle není ready těžce. Každopádně, co bude ready velmi brzy příští rok? Je věc, která byla out of nowhere představena, když jsem jel do Holíšova. Steam Deck. Steam přichází s dalším přenosným PC, to znamená doslova počítač do ruky. A o čem to je? Tohle je přenosná Steam knihovna. Efektivně. Gaben Switch. Dobře to říká Dorian. Představte si, že pořídíte tuhle tu věc, připojíte se ke svému Steam účtu a můžete svoje PC hry hrát v tomhle tom přenosném PC, který si samozřejmě můžete připojit. Myš, klávesnici, aleluja. Ale má integrovaný ovladač. Budiš. No. Cenově je to dostupná věc. Nejkvalitnější verze, 512GB SSDčko, NVMe, na což se vejde jedno Call of Duty dneska, it is what it is, vás vyjde do 20 000. Nejlevnější verze dokonce vychází zhruba na 10 000. Valve Station Portable, OK, taky dobrý názva. Valve Station Portable a Gaben Switch. Každopádně v prvním čtvrtletí 2022 je očekáváno, že budou dostupné. Co se týče samotný kvality. Tady si na tom zahrajete Doom Eternal na 60 FPS. Jak ukončit konzolové války? Vytvořte PC, který vypadá jako konzole. Akorát, že tohle je doslova PC, takže jako konzolisti budou mít 0 her, když si tohle koupí. Nebo nevím, jestli dostanete random Steam klíče, když si to pořídíte. Každopádně. Tohle je projekt mezi AMDčkem a Valve. A chtějí do toho dát svůj Zen 2. Která bude pohánět tuhle tu malou handheld hračičku. Jak vidíte, co už na tom všechno zkoušelo i za hry. No dobře, Hades není zrovna technologický demo. Ale DCS-ko? Jakože to bylo jedno z toho bylo screenshot z DCS-ka. DCS-ko na portable device. Do you are have stupid? Jako úplně ne. Každopádně ano, účel tohleto zařízení si svůj Steam brát všude. Život baterky tady zatím zmíněný není, ale podíváme se na FAQ, třeba to je v FAQ. V zařízení je hub na DisplayPort, na HDMIčko, je tam 3,5 jack, síťovej kabel, 3 USBčka a USB-Cčko, takže vypadá to, že
jakmile se dostanete k nějakému outputu, tak to budete mít neustále napájený. Každopádně. Frequently asked question. Proč je tady poplatek za rezervaci? Samozřejmě, protože lidi jsou kreténi, objednávají a pak totálně rozbijou ekonomiku, to vysvětlovat nemusí snad nikdo. Proč si nemůžu koupit rezervaci, mě teďka nezajímá, jak funguje rezervace, mě nezajímá, když si budu moct objednat, to mě nezajímá teďka, můžu zrušit rezervaci, ne? Odkud si můžu rezervovat Steam Deck? Spojené státy, Kanada, Evropská unie a Spojené království, líbí se mi jak Spojené království, independent! A tam si můžeme rezervovat tak. Kolik si můžu rezervovat? Jeden na zákazníka. Now I will spam you with my accounts. Byl oznámen Tom Clancy's X-Defiant, doporučuji pitlík na blití. Dobře, jelikož máme Maršála a je to úplně aktuální hra, tak na ní mrkneme hnedka teďka. Respektive až dokončíme Steam Deck. Takže takhle si to sem dáme, doložíme Steam Deck a pak se mrkneme, jakou sračku oznámil Ubisoft. Protože to pravděpodobně sračka bude, protože Ubisoft. Potřebuji Steam account, samozřejmě, je to čistě o tom. Restrikce, blablabla, musíte být validní účet. Rezervační cena se počítá k zakupovací ceně, takže jako neplatíte víc, ale je to v podstatě záloha. Splatíte v podstatě reservation fee, což je záloha. To je v pořádku. Není tady nic o battery lifeu. Informace na této stránce je subjektem změny. Co si o tom myslím? Lákavá věc jakožto člověk, který nemá Nintendo Switch a teoreticky bych o tomhle mohl uvažovat, protože na cestách jsem víc a víc, ale nehraju hry, které by se na cesty hodily. A když už by to byly hry, tak by to byly real-timeové strategie a ty bych opravdu na kontroleru nehrál, takže bych musel mít nějakou přilepující se klávesnici a myš. Což razantně snižuje místa, kde bych si tohleto mohl použít ke hraní. Ale hej, svoji audienci si to určitě najde. Steam Controller si nějaký lidi koupili a Gaben vyhlásil, že na místo Half-Life 3 udělá tohle. Cool. Proč ne? Uvidíme. Problém je, že to bude mít asi jenom Steam hry a možnost add non-Steam game, baterie 2 až 4 hodiny píšou, jo? Jo, tak záchod, na záchodový hraní, když máte hodně blbou zácpu, asi dobrý. Tak jo, pojďme se teda podívat na tu Ubisoft věc. Tom Clancy's X-Defiant, o můj bože, já už vidím, co je v pozadí, vidím tu M16 a ten zbytek. Přijímám kuky. Desertech MDR, M16 A4, Chris Vector, Desert Eagle Pan... Co to? No. Nebudeme komentovat. Klik, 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 klik. Neříkejte, že to je další Battle Royale sračka. Jdem na to, kamaráden. Po dobrých hrách a nějaký podivný souhře musíme prostě přejít do něčeho, co je naprosto otřesný. Kvůli tomu tady přece jste. Co má tohle mimochodem společného s Tomem Clancym, když už je 7 let mrtvej? Jeho syn se jmenuje John, ne? Ne, Tom, on se jmenuje Tom Clancy Junior. Já zapomněl. Fuck! OK. Oni ještě zmrzačej jeho logo! Ty krávo. Já to, otevře to, je to na YouTube, chci vědět 907. Doslova... třetina je, jsou dislikey. I love it. Lotus. Ty vole, to je smrt. To je Kentus, pane. Okay. Nefunguje mi pauza. Dobrý, už mi funguje pauza. Nefunguje. Dýchej, Turfult. Víte, co mi strašně směje? Ve Far Cry nabíjíte do zbraní hilzny s proraženýma zápalkama. Tady lítají ze zbraní hilzny s neproraženýma zápalkama. Výborně, Ubisoft, ani jednou jste to neudělali dobře. Oh můj bože, co to je? We're excited to share a first look at a project we're developing at Ubisoft San Francisco. San Francisco, jeden z nejlevicovějších států Kalifornie, kde lidi doslova serou na ulice. Let me see. Let's commit life and... Cisco, this is our take
on a multiplayer first-person shooter. We need to get... Oh, look, a soy boy! ...you in early and find out what you think. Our goal is to... I'm gonna tell you what you want to think. I'm totally gay. ...make a best-in-class shooter for you, the players. Takže jejich cíl. Kompetitivní týmová střílečka, kde už jsem to viděl. To compete and have fun with your friends. You don't have any friends. It's fast-paced firefights. Rychlé firefighty, takže Call of Duty, který nenávidíme kvůli tomu, jo? Meets punk rock mosh pit. Punk rock mosh pit! Nobody asked for this. Nevážně, po tomhle nikdo se nedychtěl, nikdo tohle nežádal. Proud to introduce our new game. Tyhle to zmršený logo Toma Clancyho do prdele. Kdo si dovolí kurva počmárat to logo? Tom Clancy's ex-def... Ano, Tom Clancy's Ubisoft original. Co má společně o Tom Clancy s punkem? Nic. Defiant. Your feedback is essential to help us make this game... Tady máš můj feedback! Great. Later in this... Čekám, kdy mi řeknou, koho mám volit, tyhle, v tomhle videu. Video will tell you how to get involved, but first... I don't wanna, já chci hrát World War 3 a Company of Heroes 3. We'll get into the action. Proč to vypadá jako Detroit? This is a free-to-play... Free-to-play. I see. Realistic gunplay. Ano, pověs mi o realistický střelec. Jako bych nebyl balistický mužík, abych vám pověděl něco o realistickém gunplay, když vaše zbraně... High-octane shooter. Ano, velmi realistický gunplay u zbraně, která nemá žádný recoil. To je Desert Tech MDA. Finding realistic gunplay? Ano, realistic gameplay. Tohle je magnumový revolver, který před chvilkou byl Desert Eagle a tato holčina, která má celou tělesnou masu asi 40 kg, s tím střílí bez problému. Realistic gameplay. With personalized classes. Ty vole, is this Watch Dogs Legion? Auto Assault 12, oh look, to jsem dlouho neviděl, protože existuje jich 12 na světě. Zhruba. Co to je? To je postmodernistický Overwatch. Those classes are represented in our game as factions. Each bringing unique. Gayer. Počkej, jako Wolves. Počkej, to je frakce. Já vím, co to je. Tohle už jsme řešili. To je ta kravina, která kombinuje všechny univerza. Oh. Tohle jsou Wolves z Ghost Recon Breakpoint. Gameplay and team dynamics. Every faction comes equipped. Cleaners as the Divisionu. Traits, abilities, and an ultra to complement your. Echelon. Echelon jednotky z Splinter Cellu. Playstyle and the faction's role used skillfully. Outcasty, ty jsou z Divisionu. Tohle je literally reskinovaný. Támhle jsou jednotky LMBčka z Divisionu. Each faction is capable of swinging the momentum of a match. Our factions are at the heart of the game. Tohle je Heroes of the Storm, first person, retardovaný Ubisoft. Víte, Heroes of the Storm, Blizzard vzal všechny svoje hry a udělal z nich mobu. Tohle je Recyklatus. Ano, Recyklatus. Now I get it. Moje ACR-ko, co ti udělali? Co ti udělali? Maverick Groups. Jo? Echelon, Outcast, Wolves, Cleaners. Dvě frakce z Divisionu. Jedna frakce z Ghost Reconu a jedna frakce ze Splinter Cellu. Ale na rozdíl od tohle Hearts of Heroes of the Storm se dobře hrálo, co? From across Tom Clancy's games and be- Tak co, kdy se sladíme? Kolik měsíců, než uzavřou servery? From this inspiration... Mimochodem, lidi stále čekali, že se ohlásí nový Splinter Cell. Fanoušci Splinter Cellu dostanou tohle, kde se objeví threat level echelon jednotky. Fakt vám nezávidím. Fakt vám nezávidím, hráči Splinter Cellu.
a Rainbow Six a dokonce i Divisionu. We created new characters and gameplay unique to our shoot. A Heroes of the Storm se nebralo vážně. Tohle je Ubisoft, ten se vždycky bere vážně. Desertech MDR-ko, ty vole, tahle zbraň si zaslouží víc po těch průserech, ty vole, co se jí stalo. Teď už jsou dobrý ty Desertechy. A jsou tady asi 80 táců stojí tohle kravinka. To je strašný. Ty vizuály a to typický ubisoftiácký ujíčko, co dělají na šabloně, ty vole. Yo, check out my flow, ty vole, do hlavy bych tě mrdnul 308, ty podřadná existence. Game evolves. Podívejte se na to. Is this threatening? Má M1 Ačko od Springfielda mimochodem. Now all factions. Ne, je to Socom. Help you define your role. We know to be a great shooter, the gunplay has to be our top priority. Outcasty jsou z Division 2. No? Cleaneri jsou z Division 1, Outcasty jsou z Division 2. Prostě Division Universe. ACR-ko, co ti to udělali? We have an ever-growing arsenal. Permanentně otevřený závěr, jo. Of authentic weapons. Authentic weapons. Určitě se budou chovat autenticky v této vaší kravině. Jo. And attachments. We put a lot of care. Hold up. A lot of care. Ne, ukazováčkem se zavírá ACR-ko, ne palcem zásobníkovým, ale OK, Manual of Arms jste nestudovali, to je normální, tohle je Ubisoft, vody ty rozuměli zbraním. Care. Toto je SIG? Ne. Není od SIGa tohleto AR-ko. Je to recyklovaný z Divisionu pravděpodobně, jakože na 92%, buď je to SIG 506, ne, jo, SIG 516 by to vlastně mohla být. Into how? Muazin! Do you need Muazin, comrade? M16, A4. MP7. Auto. To jsou recyklovaný modely z Division, všechno ty zbraně, ty vole. Look in. Jo! Tadle M60 je přesně v Divisionu. Feel. O bože, SCAR 20 SK, taky přesně skopčená z Divisionu. Špatně umístěný Harris byl by podpory, si špatně naskenovali model. Jochem, ten EU-friendly zásobník 5 rany na ten SCAR byl mwah. We've crafted every weapon. Ano, realistický gunplay tady vidíte, jo? Attachment for precise. Hlavně s tím aimbotem. Satisfying gunplay. Pičo, tohle půjde na stream, s tímhle jdu na stream, to bude křikot. Players can mix and match any faction and weapon loadout. You can. Samozřejmě všichni mají všechno, vím, že jste marxisti. Swap at respawn to adapt to a changing battlefield. Personalize your faction and loadout to be what you need when you need it. Já si pak přečtu komentáře, protože to bude funny. But I can't stress this hard. A dokonce tady bude skill aimbot, výtočník. Hard enough. We are a shooter first. Jo, ano, jsme střílečka v první řadě. Ne, nejste. And your ability. Ty MP7 chybí hlaveň. Is an ultra. Ty MP7 chybí hlaveň. Konkrétně birdcage suppressor, flash suppressor, ale OK. Unique opportunity. The MP7 chybí hlaveň. Opportunities to set up nail-biting shootouts and unforgettable clutch plays. Hádejte, co mají v té hře? Sliding! Musíme mít v každé tupé first person střílečce. Tohle míří. A řekněte mi, že se pletu. Tohle míří na čínský trh. Personalizing classes, guns and gear in a fast-paced fight is a whole new experience in Tom Clancy gaming. Víte ten realistický gameplay, plamenomet. We are super stoked by what we've accomplished. Ano, jste super nadšení z toho, co jste dokázali. Literally to vypadá jako free-to-play znásilněný Counter-Strike, stříknutý Call of Duty a přebarvený na Overwatch, který je na rozdíl od Overwatch shit. So far. And I couldn't be more proud of our incredible team. Ukažte mi ten diverzní tým všech možných barví pleti a sexualit. Nezapomeňte mi to říct. We want to personally thank everyone that's worked so hard during the pandemic to keep. Ah yes, let. You have an Indian developer, now you have tech support. The game will be without bugs. The momentum going on this game. Tak.
Výtečně, kočka pracovala na té hře. To znamená, že hra bude bez myší, chci říct bez bugů. Proč jste všichni... Animals! Doggy! Doggy! El gato! El gato! Penis. I'm scared. I'm scared. We understand that... Na chvilku jsem si myslel, že to je Mutahar, ty vole. Ne, dobrý, ten by na tohle nešach. Mutahar má seberespekt na rozdíl od vás, Ubisofte. Been even harder for some of you. We hope that we can build a community that's a place where people can connect and have fun. And we're committed to creating a welcoming game based on fair play and transparency. Whether you're playing casually or pushing yourself competitively. Tohle není e-sport hra, ty vole. Now, the game's still in early development, but we're gearing up to let you in as soon as possible. So register right now to participate in our early rollout phases. Thank you so much for watching. Tak já děkuju, Ubisoftu, že jsem se měl čemu zasmát dneska, really ale ono přijde ještě regresivky. Your input. So please reach out to us on social media. Ještě víc slide, pojď do žíly. Tak. Křup. Tohle je náš pokus o multiplayer FPS Rainbow Six Siege. Am I a joke to you? Dáte nám všechny verzi Splinter Cellu, kromě Splinter Cellu. Ubisoft jenom plive na Clancyho jméno v tomto bodě. Takže dáváme jméno Tom Clancy na pouze multiplayer hry. Cool. Když koukám na to, jakým uměleckým směrem se společnost vydává, jsem rád, že nedělají další Splinter Cell. Představte si strávit roky, za které nikdy nedostanete zpátky a miliony dolarů, který utratíte, abyste udělali tohle. Punk rock, Mosh Pit a Tom Clancy, to jsou dvě věci, které spolu opravdu nejdou. Odpočívejte v pokoji Clancy hry. Aspoň tomu neříkají Battlecat. Co je na tomhle Tom Clancy hra? Bylo by to fajn, kdyby to nebylo součástí jména. Proměnili jste Tom Clancy o hrob k domu šličky chcací. Reload for more dislikes. 917, F5. 1200. Oh, tabulka se posouvá, víte co? Ňam. Yes, I dislike this video and I dislike everything about it. Jdeme dál. Nic neříte tak Tom Clancy jako cokoliv jinýho než tohle. Můžeme teďka konečně říct, že Tom Clancy je průmyslový slang pro Ubisoft má nulovou důvěru ve hře, kterou dělají, tak nalepili jméno Tom Clancy a doufají, že z toho vydělají díky tomu jména. Ano, tenhle komentář. Jediný důvod, proč by někdo s polovinou mozku, protože plnej určitě nemají hrát tuhle hru, je proto, že tam nalepili jméno Tom Clancy, protože to, co jsme viděli, vypadá jako absolutní čínsko-korejská multiplayerová sračka, která nevypadá ani trošku zábavně a je to překombinovaná postmodernistická sračka se sprayerským fanartem, který mě vyloženě uráží a použití reálných zbraní jsou jenom kopie předchozích asset flipů z jejich předchozích her, tak aby měli minimum práce s touhle sračkou a řekli, že na tom dělali leta. Prosím, nádech. I am calm now. Steam Deck jsme měli. Tom Clancy's X-Defiant, což je jméno, které zapomenu měl rád za 5 minut. Odhodíme. A jako poslední zprávu v tomto Count to 4 Exile. Povíme zase pozitivní zprávu. Potřebujeme pozitivitu v tomhle skurveném životě. Plandémie. Chci říct pandémie. Mass Effect Legendary Edition. Nyní oficiálně od BioWare. Pro všechny z vás, co chcete tvořit. Juri, seš tady? Vypustil oficiální modding tools 12. července 2021, což je přibližně před týdnem. Sorry, byl jsem pryč na sestách. Co to znamená? Pokud chcete konvertovat svoje mody z předchozího Mass Effectu do Legendary edice, máte možnost, nebo samozřejmě začít tvořit svoje vlastní. Legendary Explorer na GitHubu, kde si to můžete sosnout.
jsou všechny informace, co potřebujete. Samozřejmě jako rozcestník používajte třeba modbl nebo oficiální stránky BioWareu, který už dávno není to, co bylo. Casey Hudson zapláče a všichni ostatní taktéž. Konečně dostaneme konec, který nebude šít, ne, takhle to ne. Tohle jsou věci, kde můžete texturovat, modelovat, pravděpodobně, jestli budete dost talentovaný, udělat si vlastní DLCčko, I don't know. Je tohle jenom takový extra info, který bych vám rád poskytnul. OK. Zdravím, potkal jsem tě v Holíšu, ale nějak jsem měl odvahu přijít a pozdravit. No spousta lidí na mě házelo divný oči, nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že jsem měl svázaný fousy do copu, anebo jsem na sobě měl masivní klobouk a tričko Dodge. A já jsem rád nerušen, byl jsem tam se svými kamarády a nehodlal jsem být rušený, protože ten víkend jsem si chtěl naprosto užít. Dvě chlastačky, spousta aut, spousta bouchaček a kozy. No, tím bychom uzavřeli 12. epizodu George. Game Marshala George. Možná by mohl mít svoje jméno. Rekapitulácia. Company of Heroes 3, looking good. World War 3, looking good, ale jsem skeptický. Bleak Faith, nestihnete to, odložte to. Steam Deck, zajímavá přenosná PC věc. A pak tohle. Zapomeneme. A Mass Effect modovací nástroje jsou oficiálně puštěny, takže můžete modovat svůj Mass Effect. Hodinka a půl, pěkně dlouhá epizoda, takže současný plán je, ve 9:45 pokračujeme regresivkama číslo 209. Takže jo, tohle to by byl Game Marshal číslo 12. Nezapomeňte patreon.com/tartaruscast, abych mohl tohle to dělat, nebo se stát subscriber na Twitchi, házet donaty. Prostě I need the money, protože léto je bankrotní pár měsíců. Anyway, OK, tohle to je všechno. A ve Kaiser, true to Kaiser. A za chvilku regresivky v 21:15. Opakuji, 21:15. Nyní přestávka.